Dobrý den. Máte nové oznámení ze Sigmaru hlavně teda. Nové Sigma levely budou rozdávané. Lepšíme Sigma hráčů, okay? Vypadám, že dnešní Sigma levely byly moc omezené na České republice, takže budeme trošku uvolňovat. Ale, za to, že dáváme větší Sigma levely, vám zvýšíme denně o 80%, takže se nám budete dávat 20% z vašimi kapitou. Doufám, že se vám to bude líbit. Já začít dáně pro nás to na 0, okay? 8% na 0 a pro vás to ze 40% na 120%, je to říká. Doufám, že si to budete užívat, když to vypíš Sigma levely, když si teda dělá to hrozně moc. Všechno to hodně. Jo.